Drazí a milí sestry a bratři, studenti a studenti Biblické školy pracovníků. Dnes jsme zakončili poslední přednášky ročníku 2020-2021. Kromě prvního setkání, když jsme už věděli, že to dopadne jinak, než jsme si původně naplánovali, dělali jsme už totiž plnohodnotný přenos přes internet a pak celý rok jsme se setkávali virtuálně na internetu. Mám na konec ročníku 2020-2021 tři poděkování a dvě slova. Poděkování první. Musím poděkovat v první řadě našim technikům, kteří Biblickou školu pracovníků dostali k vám domů do počítačů, iPadu a mobilu. Takto se Boží slovo objevilo na více místech než kdykoliv předtím. Moc děkuji. Bez vás by to opravdu tentokrát absolutně nešlo. Poděkování druhé. Rád bych poděkoval těm, kteří sloužili Božím slovem. Jsem jim za chuť hlásat Boží slovo neskutečně vděčný. I když jsme jim schopni zaplatit pouze vatikánskou měnou, Bůh zaplať, s tím, že jsem přesvědčen, že teď už biblicky, naše práce není v Pánu marná. Jsem ale nesmírně vděčný taky za vás. Naše studenty, naše posluchače, za ty, kteří po Božím slovu touží, kteří touží po biblickém vzdělávání. Rád bych vám nakonec řekl dvě slova, která považuji za důležitá. Prvním slovem je slovo touha. V prvním listu Petrově, 2. kapitole, 2. verši je napsáno toto. A jako novorozené děti mějte touhu jen po nefalšovaném duchovním mléku, abyste jím rostli ke spasení. Ano, touha po Božím slovu vedla lidi k tomu, že už po desítky let je tady biblické školení pracovníků. Víte, dostal jsem sešit, ve kterém jsou poznámky z BŠP na začátku 90. let. A v něm jména jako Stanislav Kačmarčík, Jan Drost, Stanislav Pěntak, Štěpán Rudský, Milan Pecka a další. Touha vedla lidi k cestám z východního Slovenska až na Slezsko. Sešit je nadepsán slovem Sliesko. Ten sešit je svědectvím o touze, o tom, co může udělat touha. Přeji vám, aby tu touhu jsme nikdy si nenechali vzít. A druhým slovem je slovíčko tradice. Mnoho desítek let biblické mravenčí práce. Tradice. Osobně jsem v této tradici zapojen od roku 2010. Každý rok jeden požadač s programy, s přednáškami. Také určitá tradice. Ale co je to vlastně tradice? A to je to druhé sdělení, co vám chci dát na cestu. Tradice není uchovávání popela, ale předávání ohně. Ano, BŠP, Biblická škola pracovníků, nemíní být skanzenem, kolumbáriem a místem pro nostalgii po starých dobrých časem. Chce být a musí být místem, kde bude předáván oheň touhy po Bohu a jeho slovu. Když jsem začínal službu v BŠP, byl jsem si vědom odpovědnosti vůči předešlým generacím. Věděl jsem ale, že se musím hodně učit, abych mohl oslovit. Mým heslem a motivací bylo tehda, a je i teď, předat nadšení. Vnímám, že takto tou nejlepší tradicí, kterou má Biblická škola pracovníků, je předávat nadšení pro Boží slovo a následování Pána Ježíše Krista. Otče, já tě chválím za to, že jsi nám dal Biblickou školu pracovníků. Chválím tě za to, že jsi tu školu používal k tomu, aby mnoho generací tvých služebníků se naučilo používat Bibli, možná některé další schopnosti a dovednosti v těch tvých vědách, v těch tvých věcech. A taky tě chválím za to, že můžeme vědět, že tu tradici máme předávat dál. Tu touhu po tobě máme předávat dál. A moc tě prosím, aby Biblická škola pracovníků tohle dále dělala. Ke slávě jména Ježíš Kristus. Amen.